Zdravím, zdravím, dobré dopo, Zdeňku Folprechte. Dobré dopo i tobě, Davide Niči. Já to pořád slýchám kolem sebe, to byl nějaký hit na sociálních sítích, ne v té fotbalové bublině, ale mě to nějak uteklo. Ano, je to jeden takový v podstatě profesionální fotbalista, nebo je to jeden takový týpek, který dělá takový srandovní fotbalový videa, teda co jsem pochopil. A Sparta to skvěle použila na sociálních sítích po vítězství nad Sláví v tom pohárovém derby, kdy vlastně se hrálo, že nějak do noci a druhý den Sparta si dala zdravím, zdravím, dobré dopo a stalo se to virálním hitem. Víš, že já ty sociální sítě úplně neovládám. to vím. Přihodím jméno jedno. André Schirrle. To jméno znáš, viď? Ano, byl na Sněžce nedávno. No to chci zrovna zmínit. Přesně. To jsi nevěděl, že to vím, viď? Ne, vůbec jsem to netušil. A kdyby to náhodou někdo nevěděl, je to bývalý německý fotbalista, mistr světa, hrál třeba za Chelsea nebo za Leverkusen a v zimě si právě vyšlápl na Sněžku. Ono v tom není nic zase tak zvláštního, proč si nevyšlápnout na Sněžku, vždyť je tam krásně, ale proč to zmiňuji, on začal praktikovat tu Wim Hofovu metodu. Víš, co to je? Ano, to je otužování. No, nejen otužování. Ona, ta metoda, vychází ze tří základních principů. Ovládnutí dechu, meditace a právě tedy síla chladu. Prostě se otužuješ. A Schirrle vyběhl na tu Sněžku tedy skoro úplně nahý. Viděl jsi ty fotografie? Viděl jsem ty fotografie a mám dokonce dva známé, kteří taky na Sněžku takhle vybíhali v zimě do půl těla. No, objevil jsem článek na toto téma, píše se tu, že taky dost foukalo rychlost větru okolo 100 km za hodinu, tak jsem se tě vlastně chtěl zeptat, jestli ses jako fotbalista taky otužoval. Já musím říct, že jsem to neměl vůbec rád, že často samozřejmě, ale nejhorší na tom je, že jsem jako cítil, že to je dobrý, jo, ale nemohl jsem se prostě k tomu přemluvit. A když už občas jsem se přemluvil, protože jsme měli ledový kádě a ledový bazénky vlastně kdekoliv jsem byl, tak někdy jsem se prostě k tomu přemluvil, někdy jsem udělal takový blok, že jsem si řekl tak a teď prostě 14 dní půjdu každý den po tréninku. A nic. Ne, ale třeba jsem to udělal a vlastně jsem to začal dělat a bylo to jako super. A vždycky, když jsem pak z toho vylez, ty studené vody po minutě nebo po dvou, tak jsem si řekl, tyjo, to je skvělý, to budu dělat teďka furt. A druhý den jsem říkal, tyjo, už se mi tam nechce a už jsem nešel. Ono je dnes to otužování dost populární, například naše sousedka, ta si chce nainstalovat takový sud u nás na zahradě a chce tam každé ráno hupsnout do té ledárny. Mm-hmm. Takže ty jako soused budeš každé ráno koukat, jak tam hupsá tvoje sousedka. Já se účastnit určitě nebudu, možná se budu teda koukat jenom. No. Každopádně my sedíme v teplíčku ve studiu radiožurnálu Sport, začíná první dotek Zdeňka Folprechta. 15. dubna živě v Liberci, tam Zdeňku pocítíme ten rozdíl mezi divákem a posluchačem, protože tam na nás budou ti přítomní koukat, nebo spíš na naše hosty, na Ondřeje Kaniu, Michaela Rabušice a Jakuba Děkana. Ano, moc se na to těším, jsem na to zvědavý, protože samozřejmě před živým publikem je to úplně něco jiného, než tady ve studiu, protože jestli seš trapnej a nebaví je to, jak to slyšíš furt, tady nám je to tak nějak jedno. ale strašně se na to těším, jak si řekl 15. dubna v Liberci a teda musím upozornit na jednu věc, za kterou jsme teda moc rádi, protože jsme to vyhodili teprv předevčírem, myslím, odpoledne. Předevčírem odpoledne a už polovina lístků je prodaná, jo, takže tím samozřejmě na nikoho nechci tlačit, ale jenom pokud byste chtěli mít jistotu. Ano, tak... a pokud dorazíte do Liberce, do klubu Warehouse, budete se taky moci zeptat. Tak jako se nás můžete zeptat v těch klasických dílech prvního doteku, i dnes nám můžete volat na číslo 221 552 222. My budeme rádi. Už mi psal jeden z posluchačů na Messenger a píše mi tu, co říká Zdeněk na tiskovou konferenci pana Šilhavého v Ománu a jeho rozhovor a la Standa Řezáč. To jsi viděl? Viděl jsem to. A dokonce, je to teda sranda, protože jsme se tam domlouvali a dokonce jsem to viděl dneska ráno. Aha. Když jsem stál, tak u ranního kafeta na mě někde jenom bliklo. Chci říct, že na eSport.cz visí titulek o tom, že Šilhavý připomínal legendárního lingvistu Stanislava Řezáče, ale tak to určitě není, to bylo úplně to... v pohodě. Ale... To nemá se Stanislavem Řezáčem nic společného, ale počkej, to vlastně taková ukázka toho, že to může mít český trenér v zahraničí trochu komplikovanější. No, prostě to tam tak přihodíš občas to anglické slovo. Ale no tak počkej, tohle bych zase jako nebyl přísný k panu Šilhavýmu. No vždyť říkám, ne, že ten titulek. No jasně, ale je protože že jo, slovo skills používám i já, jako když mluvím česky, že jo. Takže skills nebo build up zezadu, že jo. Když to rozehráváš. tak prostě teď se ty slovíčka občas používají. Ale když jsem ten rozhovor viděl, tak samozřejmě je to jako
je to prostě nepříjemný v tom, že pan Šilhavý neumí ani anglicky, teda evidentně, nebo ne na nějaký úrovni, takže vlastně všechno říká česky, je tam nějaký překladatel, který jim to říká anglicky. Ale sežení v Malajzii českého překladatele, jasně, a já jsem... protože Oman hrál v Malajzii, ano, a vyhrál tam 2-0, ano, takže byl pan Šilhavý v dobré náladě. A já jsem asi i slyšel vlastně toho překladatele, který to panu Šilhavýmu překládá česky, jo, takže on dal někdo nějakou otázku a ten překladatel mu to překládá česky. A musím říct, že i z těch jako mikrofonů bylo trošku slyšet, jak on mu to překládá. A vlastně i to je jako špatný, i on, protože taky česky moc neumí, takže on to překládal stylem jako a tom, tam obrana a co útok dělal a víš co, jako, takže ty ani vlastně, ty jako ten trenér, ani vlastně 100% nepřijmeš tu otázku na to, aby na ní pak mohl 100% odpovídat, jo, takže samozřejmě bavíme se tady o tom často, že minimálně angličtina je dneska základ. A nejenom proto, když chceš pracovat venku, ale i proto, když chceš vlastně pracovat tady v Česku, tak, tak dřív to bylo, že umí jazyk, dneska už je to základ. Samozřejmě, pan Šilhavý jasně na tom není nějak nikterak dobře, ale aspoň teda nepřecenil svoje síly jako tenkrát Standa Řezáč, který tam zkoušel šušen a 5 metry aligned and dumplings. Ale proslavil tím dost významně běžecké lyžování tehdy. My ale chceme mluvit o fotbale, docela dobře se uklidil Jaroslav Šilhavý do toho Ománu, ne? Teď po dlouhé době o něm byla zmínka v médiích, jinak teď úplně bez tlaku. Já jsem si skvělý a 2 výhry. Má. Nebo bez tlaku tady v Česku, no, jasně, pochopitelně. Tam může třeba nějaký tak ománský tlak cítit. No, ale 2 výhry a ještě se budeme všichni divit, až, až nás Oman vykřusne na příští mistrovství světa. Po semifinále. Nehrál jen Oman, hrála taky česká fotbalová reprezentace naposledy s Arménií. Zvítězila 2-1. Mohlo to být třeba 3-1, kdyby Adam Hložek proměnil tu svoji obrovskou tutovku. To by mohlo být úplně jinak, protože by to bylo na 1-0, že jo? No, byť úplně nemám rád takové to, co by kdyby. Kdyby Češi proměnili všech 5 svých šancí, mohli zvítězit 5-1 a tak dále. Takhle k tomu nechci přistupovat, ale co bylo to první, co tě napadlo, když jsi viděl Adama Hloška, jak trestu hodně překopl tu branku? Je. Yeah. Takhle jsi reagoval. Je, mináčku. Ty kluku. Ne, no, tak samozřejmě je to jako obrovská šance, ale prostě se to stane, když to řeknu, jo, jako takhle, myslím si, že vlastně o hodně hůř to vypadá pro lidi, kteří jako nikdy nějak jako moc nehráli fotbal nebo nehrajou fotbal. Ano, než, já to právě s tebou chci probrat, tak, ty zahozené šance a tu vizitku toho fotbalisty, který něco takového dopustí. Tak, než vlastně to jinak vypadá pro lidi, kteří ten fotbal někdy hráli, nebo i na té jako amatérské úrovni, jo, protože prostě víš, že se to někdy stane, že on to prostě tam chtěl napálit, chtěl dát ránu a trefil to moc nahoře ten balon, takže to šlo do břevna, prostě se ti to někdy stane, samozřejmě je to i jako řekl bych extrémní přemíra snahy, protože Adam Hložek samozřejmě víme, že se mu nějak extra nedaří, že ho nedostává minutáž v Leverkusenu, když hraje za repre, tak je na něj celkem často kritika, protože se od něj čekalo víc, má přes 30 zápasů a 2 góly, takže si myslím, že i tadle jako v úzokách nepohoda se na tobě projeví, ale hlavně tak, že ty vlastně to chceš udělat jako o to líp, o to víc se na to soustředíš a neuděláš to přirozeně, a kdybys to udělal přirozeně, tak to tam prostě uklidíš v klidu. Já teď čekám, že řekneš něco ve smyslu, no to já tehdy neproměnil. No jo, taky se mi to stalo, já si úplně si to vybavuju, stalo se mi to, když jsem přestoupil do Liberce a myslím, že to byl vlastně druhej domácí zápas úplně za Liberec. Proti pražské Dukle. Hezky. 1-1. Ty jsi borec. Josef Šural. A pamatuješ si i tu šanci? Ne. Ne. V první půli jsem obral o balón po Važance, defenzivního záložníka Dukly, tenkrát. A ten jejich stoper proti mě vystupoval a já jsem se takovým obloučkem přehodil, mi to skákalo. No a vybíhla proti mě jako golman Rada, ale jak to jako nečekal nikdo, že to byla jejich chyba, tak jsem byl fakt třeba na penaltě a golman Rada zůstal celkem stát na malým vápně, já to měl naskákaný a já dal hroznou prostě mordu a já jsem jí přímo do tyče, že úplně to přesně... A já myslel do nisy. Ne, tenkrát to přesně úplně stačilo jenom jako někam uklidit, ale taky jsem vlastně chtěl jako to udělat tak dobře, jo, a až jsem to prostě podělal. V souvislosti s tím mě napadá, kdo chodí pro míče na tréninku, když se zakopnou někam daleko, daleko v Liberci třeba konkrétně do řeky. No, tak... Nenazul jsi někdy holinky?
Ne, tam chodí mladý. Já už jsem nebyl tak mladý v Liberci. Tam, ale tak jako buď, když se jde hned, třeba když někam musíš fakt hned, že to jde do Nisy a jinak ti to prostě uplave do Černého moře. Tak, tak když musíš hned, tak tam většinou šel Vensa Brendl, druhý masér. Jo, vždycky, Václave, máš tam balón! Václav běžel. Tam se nekřičí, autor! Ne, a když pak samozřejmě na konci tréninku počítáš balony, že jo, tak jdeš tam na trénink, nevím, máš 30 míčů. Aha. Na konci tréninku je všechny spočítáš, takže 27, 27, no a tak se seberou ty čtyři mladý, nebo kolik jich tam je, a jdou. Někdo nám zavolal, hezký den. Dobrý den, Patrik Rosenkranz, Maríkov nad Nežárkou. Dobrý já den. Já trošku možná odbočím od tématu, ale poprosil bych pana Folprechta, kde by se dala sehnat kniha a přesnej název, protože já jsem asi 70% jsem slepý, jo. Já bych potřeboval pro tatínka jeho knihu, případně i to audio, a jaký je přesný název, já jsem to zapomněl, to se omlouvám. Jako Zdeněk odpoví. Přesný název je Fotbalové pohádky Zdeňka Folprechta, je to vlastně jako kdekoliv na internetu v knihkupectví, ale když nám pošlete na e-mail, jaký je e-mail, řekni to Davide teďka. Já nevím, jaký máš e-mail. Ne, radiožurnál nějaký. To já nezmáknu právě, já jak nevidím, tak jako s internetem vůbec nic nemám už společného, no, bohužel. Tak když, a to nemůžeme tady říkat adresu, já jsem chtěl říct, když mi řeknete adresu, tak já vám tu knížku pošlu. Opravdu? No. Ale počkejte potom. Zavolejte po 11. hodině. Zavolejte v 11, přesně v 11, jo? Přesně v 11. Přesně v 11 zavolejte a domluvíme se, jo? Tak jo, super. To je moc hodnej. Tak jo, mějte se. Ani vám všem. Jo, díky, mějte se, naschle. Děkujeme, naslyšenou. Tak já se zase vrátím k tomu tématu. Na Twitteru jsem si přečetl, jaký fanoušek Slávie píše, dobrá zpráva toho pána z 25. řady, co ho Hložek sundal, už přeložili z Jipky na normální oddělení. Tak samozřejmě si z toho vždycky lidi budou dělat srandu, že jo, a i ty, vždycky jsou ty penalty, že jo, který někdo kopne prostě pryč, ten dávno teďka naposlal Lautaro Martinez, že jo, nějak, tak když je prostě kopneš pryč, tak vždycky pak ty videa, jak prostě je ta oběžná dráha, ten měsíc a teď tam přistává ten balón, že jo, od toho střelce, od Sergio Ramose tenkrát a teďka od Harryho Kanea to bylo, teď to byl Lautaro Martinez, tak jako vždycky ty komentátoři, ach, tak ta by se nevešla ani do rugbyového háčka. Taková klasická hláška. Hele, vám fakt chyběly třeba tři míče po tréninku, jo? Jo, to se stává, no. Kam zmizí, vždyť? Někam prostě zmizí, no. Jsou tam tak podle toho vždycky, kde jako trénuješ, jo. Když třeba jsem teďka viděl, nevím, tréninkový hřiště Sparty, která má vlastně to jedno hřiště takový, jako že tam má úplně fakt jako velkou zástěnu, kde vlastně, když tam jde trénovat Ačko, tak na ně jako v podstatě nikdo nevidí, tak ten míč nemá moc kam zmizet, jo, záleží samozřejmě na tom, kde trénuješ, takže když jsme někdy trénovali u nás na tréninkovém hřišti třeba v Liberci, když to řeknu, tak tam samozřejmě byl celý oplocený, ale když to prostě překop za to, tak buď to šlo na parkoviště, nebo na druhou stranu právě do Nisy, a nebo tam i kolem toho plotu byla vysoká tráva, takže často se to jenom ztratilo v tom jako areálu, musel jsi to najít. A když jsi zmínil Spartu, tak připomenu to, že příští týden bude naším hostem Ondřej Kasík, tiskový mluvčí Letenských. Bývalým Spartanem je ten už zmíněný Adam Hložek. Co s ním teď, když v Leverkusenu moc nehraje? Ale tak on tam určitě dohraje sezónu, že jo, pravděpodobně Leverkusen udělá titul, takže taky jako je to skvělý, že jo, zvedne talíř nad hlavu. Ano. Není nás moc, kteří mají titul z některé ligy. Německu se to myslím naposledy povedlo Šimůnkovi. Ano. Ve Wolfsburgu. Myslíš? Byl tam v kádru tenkrát, jak byl v kádru. Ano, a to byl Graffite a Džeko. Ano, 2009, ale nechci teď dělat. No. Takže samozřejmě to je hezký, ale myslím si, že protože všichni jako jsme očekávali nebo očekáváme od něj vlastně jako velkou kariéru, on na tu velkou kariéru má, řekl by zase po dlouhý době někdo z Česka, ale jako myslím velkou kariéru, větší kariéru než, nevím, než třeba i kluci ve West Hamu. Myslím si, že úplně do
do top pěti týmů v top pěti ligách, jo, takže ten, takže takhle se budeme bavit, tak do top pěti týmů v top pěti ligách. Tak minulý týden si teďka popisoval kariéru Tomáše Součka, když porovnáš kvality tak, Tomáše Součka jasně, a Adama Hloška jasně. v jejich 17, no, 18, tak 19 letech. To se nedá porovnávat, jo, to je úplně něco jiného, ale tak já řeknu jako top pěti klubech v top pěti ligách, tak on je teďka v Leverkusenu, který vede německou ligu, takže on už tam jako je, jo, ale on, já si myslím, paradoxně možná Adam má vlastně tu smůlu, že Leverkusen se s ním počítalo, že bude nějaký, já nevím, čtvrtý, pátý tým Bundesligy třeba, něco takového. A paradoxně má vlastně Adam tu smůlu, že se jim jako... Že hraje za lídra. No, že se jim jako takhle daří, že ty hráči, kteří tam hrajou jako Wirtz, Hoffmann na jeho pozicích, vlastně hrajou tak skvěle. A on, pro něj bylo lepší, kdyby hrál v tom šestém týmu Bundesligy a hrál, jo, od začátku. Takže nevím, jestli to budou chtít nějak vlastně řešit. Myslím si, že pro nějaký jeho vývoj je v tomhle věku naprosto zásadní hrát ty velký zápasy na velkých stadionech proti dobrým soupeřům každý víkend. To je mi úplně jasné, nejsem zase tak hloupý, chápu, že mladý fotbalista musí hrát, ale vysvětli mi jako lajkovi, co s tebou dělají ty absence v těch zápasech. A buď konkrétní. Máš prostě ztrácíš herní sebevědomí. Aha. Jo? Takže ono můžeš a to třeba... se potom projeví třeba tak, že překopneš branku o 20 metrů? Ale jako třeba, jo, ale to celkově i do toho zápasu, když jinak nastavený v té hlavě, než když víš, že se ti daří, se ti dařilo před týdnem, že máš za sebou 4 dobrý zápasy, protože tam jdeš, jdeš tam na 12 minut a jdeš tam s pocitem, že no jo, tak minulý týden jsem udělal 3 minuty, tak teď udělám 2 minuty třeba, jo, a je to prostě blbý. A ty i na tom tréninku můžeš třeba vypadat dobře, nebo já jsem to takhle měl často, když jsem byl jako mladý ve spartianském Ačku, že jsem byl na tréninkách, tam vlastně jako docela to, ale pak jsem vlastně vůbec nehrál, chodil jsem někdy za Bčko, a vlastně jsem cítil, úplně objektivně jsem cítil, jak se stávám horším a horším hráčem. Jo? Takže to je přesně ono, protože ti prostě chybí herní sebevědomí. Ty jsi jako furt futbalista stejnej, ale ta hlava dělá strašně moc procent toho výkonu. Teď máme nějakého jiného hráče na lince, dobrý den. Dobrý den, ahoj. Jedu autem akorát, jmenuji se Franta a chtěl jsem nadhodit téma mistrovství Evropy. Jestli byste mohli osvětlit, jak je to s lístkama, protože my jsme se se synem hlásili, že bychom rádi si koupili lístky, ale vůbec nám nepřišly přes web žádné odpovědi a nejsem schopný teďka už nikde dohledat, jestli vůbec se ještě dají ty lístky sehnat. Tak jo, já začnu. Jo? Děkujeme, děkujeme. Já jsem se teda po vstupenkách na evropský šampionát nepídil, takže vůbec nevím. To si začal hezky, Davide, takže já mám pokračovat. Jo. To jsi mě dobře nahrál. Ne, s lístkama to samozřejmě bylo taky velké téma, protože hodně lidí nadávalo na to, že Fatscher vlastně neudělal při registraci nějakou podmínku s občanským průkazem třeba, nebo něco takového, takže jsi vlastně mohl založit, v podstatě, jestli to říkám dobře, kolik jsi chtěl mailů a zkusit, kolik si chtěl objednávek. Jasně. Jo, a vlastně vysvětlal mi můj kamarád, co se tak nějak vyzná v počítačích a tady těch věcech, no že prostě to dneska je úplně, že si založíš prostě x mailů a nějaký botí, jo, ti to tam naposílají. A vím, řekneš že, všem členům rodiny. Tak, no a nejenom takhle, a že to mohli vlastně dělat i cizí lidi, jo, takže říkali, že prostě se tam chystá strašně moc třeba Turků, jo, žijících v Německu, takže pokud nějaká asociace to udělala takhle, že se tam musí registrovat nějakým jménem nebo občanským průkazem, tak si vlastně lístky mohl koupit úplně kdokoliv. Hodně lidí na to nadávalo, myslím si, že teď už jako lístky asi to je trošku s křížkem po funuse. Znovu nám zazvonil telefon předchozímu panu posluchači a účastníkovi prvního doteku jsme úplně nepomohli a neporadili, co s tím, ale třeba víc potěšíme toho dalšího, kdo nám zavolal. Dobrý den. Den, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, velice dobře. Tady Honzo Plzeň, já bych měl otázku, protože mi to vrtá hlavou, uznávám pana Koupka, takže se to tak já týká Plzně, ohledně Klimenta. Prostě tady s kým se bavím, jsme sportovci, hrajeme fotbal, a nejsme schopni říct, proč nehraje Kliment v Plzni. Výborný fotbalista, možná uměním na reprezentaci, ale prostě možná jako Hložek si myslím. Jasně. A kde si... Na pozicích, nebo co hrajou. No, já dám na vás otázku teda. Kde si myslíte, že by Kliment měl hrát třeba teďka, když řeknu pozičně v sestavě Plzně? No já si myslím, že určitě je lepší než Jirka, který je rychlej, ale vůbec hlava nefunguje, takže fotbalově zleva zprava, Zabílka hrál na
potřebovat, aby mohl hrát, tam je Šulcík, je to těžký samozřejmě. No, ale... právě, to chci říct, že teďka docela se vám daří, že jako Plzni teda, tak hrajete, že pod Hrotem máte Šulce a nahoře je většinou Chorý, teď tam začal hrát třeba i Moskera, nebo Šulc je tam s ním, někdo jiný je pod Hrotem, teď tam byl Valenta, takže já vlastně tohle sdílím s váma, jakože Kliment je výborný hráč, ale teď, jak vidím tu jízdu Plzně, tak prostě když se daří, tak se do té sestavy proniká těžko. Jinými slovy, máš pochopení pro Miroslava Koupka. Oni si ulevujou těma nákupama na Chorýho, možná by hráli i dobře Plzeň jako taková, kdyby hráli po zemi s Klimentem a s Vidrou třeba. Dobře, děkujeme. Jo, myslím si, jasně, chápu váš pohled, ale prostě když Plzně to teďka extrémně funguje, Tomáš Chorý prožívá možná sportovně svůj nejlepší čas kariéry, řekl bych, vůbec, a Plzeň bez Tomáše Chorého nedokážu si ji teďka představit, když vidím ty její zápasy, skvělý proti Spartě, proti Servet a tak dále. No a k němu tam většinou Pavel Šulc nebo Moskera tam k němu chodí nahoru teďka, nebo někdo takový, a to ještě zraněný Durosin, jo? Takže myslím si, že pro Klimenta vlastně je to těžký a i v té hierarchii mi přijde, že když někdy dostane někdo prostor, tak je to spíš Matěj Vidra než Kliment, takže taky si myslím, že to je výborný fotbalista, ale prostě když se daří, tak do té sestavy je těžký nějak významně sahat. Folpe, máme jenom nějaké 2 minutky před zprávami, ale i přesto ještě otevřu jiné téma. Kdyby ses chtěl nějak trochu zlepšit třeba ještě fotbalově, abys to mohl všem ještě ukázat v Tuchlovicích, mohl bys zkusit kontaktovat Lukáše Juliše? Vy se znáte předpokládám. No, známe, ano. No. Tak můžeš mu napsat. Že bych mu dal 750 korun. Dal 750 korun za trénink útočníku. On by tě třeba nějak zlepšil fotbalově, někam by tě posunul a ještě by si mohl absolvovat besedu s ním. Ano, a ta beseda by byla ještě v angličtině. Protože jak Tomáš, jak Lukáše Juliše znám, tak a viděl jsem jeho rozhovor při příchodu do Ibizy, tak to byl standařezáč v ledě modrým. Ne, ale já si dělám srandu, my se s Julou samozřejmě známe. A no... Zvláštní akce, samozřejmě si myslím, že to není z jeho hlavy. Že já to jenom dovysvětlím. Jo? Objevil jsem to znovu na sociálních sítích. Lukáš Juliš pořádá v Olomouci tréninky malých fotbalistů, vybírá za to 750 korun za ten jeden trénink. Myslím si, že to jako blbě říká, že Lukáš Juliš to nepořádá. Jo, dobře, jo? Pardon, Sigma to pořádá. To je dost jako velký rozdíl. Jo. Myslím si, že to pořádá právě Sigma Olomouc. Pardon, Lukáši. Ale kdyby to pořádal Lukáš Juliš sám, jakože tak si vlastně řeknu, OK, to je úplně jako normální a kdo chce a věřím, že se najdou lidi, kdo by si jako za to zaplatil a je to vlastně úplně legitimní jako biznis, jo. Ale když to pořádá Sigma Olomouc, kde ta nálada, kde jim tam prostě lepějí na dveře fotky prasat, udělaný Photoshop jako s majitelem klubu nebo se sportovním ředitelem klubu Minářem, tak ta nálada je takováhle, tak prostě řeknu, OK, tak udělám spíš vstřícný krok, tak pojďte tady s naší největší hvězdou Lukášem Julišem si zatrénovat, kdo chcete, první 40 přihlášený, s ním máte tady odpoledne, udělávám trénink, besedu, trénink a jako nebudu za to chtít žádný prachy, protože zlepšuješ si svoje jméno, můžeš nabrat, že jo, většinou tam stejně půjdou mladíci, myslím, z Akademie Olomouce, takže nechápu ten krok, že se za to platí, když to pořádaný klubem. Tak se k tomu možná ještě za chvíli dostaneme, vy posloucháte první dotek Zdeňka Folprechta, dáme si krátké zprávy Radiožurnálu a po nich jsme zpět. Jsme zpátky se Zdeňkem Folprechtem na Radiožurnálu Sport, posloucháte jeho první dotek, hledím do očí bývalému ligovému fotbalistovi, dnes fotbalistovi Tuchlovic, už si hrál vlastně na jaře nějaký ano, soutěžní zápas? Dva zápasy, zatím 50% úspěšnost, 1 prohra, 1 výhra. Aha, a individuálně? Individuálně 0+0, krásný. Tak snad to nebude 0+0 v našem kvízu. Ale počkej, za 14 dní, jak se nebo za 14 dní, vlastně už za týden, příští víkend hrajeme doma s Milínem a my jsme druhý a Milín je první a za Milín hrají takový borci jako například Václav Kadlec, Ondřej Mazuch a v bráně je ten Štěch, teď jsem zapomněl jméno. Teď jsem zapomněl. Já taky. No, nevím. To nevadí. No. A což je to za soutěž? Marek Štěch, jasně. Ano, co je to za soutěž? Krajský přebor, 5. nejvyšší soutěž v České republice. To se tam hezky sešli. No. Takže to bude šláger kola. Ano, šláger kola. Představíme tvého soupeře pro ten kvíz. Martin Charvát nepřišel oděný jako fotbalista, naopak má tričko s nějakým bicyklem. Nevadí. Je to kvůli tomu, že dnes jsou kilometry Jiřího Ježka, ale... Jasně, náš konkurenční pořad. Promiň. Jasně. Tak si běž kvízovat do kilometru. První otázka. Jen 3 trenéři mají v Lize mistrů víc než 100 vítězných zápasů. Tak řekněte alespoň 2. Tak já zkusím Ancelotti. Ano. A... Ty by někdo starý. Mourinho.
Ta ne, Mourinho to nebude, ne. Podle mě. Takže můžu se přihlásit, no. A říct já? Ano. Ancelotti Ferguson? Ano. Ferguson, když je to jasný. Ale teď nevím, jestli mám dát Martinovi ten bod, jo, když 50% v podstatě práce odvedl za něj. A co Guardiola? To jsem chtěl říct taky, ale. Guardiola je tam taky. Ancelotti 113, Guardiola 109, Ferguson 102. Ještě jsem něco zapomněl. Nechal jsem se trochu inspirovat kolegou Martinem Minhou, který moderoval první dotek před týdnem, a mně se líbilo tohle. Že jo, je pod těmi vašimi hlasy ten bublák. Hezky. Že vy většinou dlouho mlčíte, dlouho přemýšlíte, aspoň není takové ticho. Otázka číslo 2. Týmy ze 7 měst zůstaly v pavouku tohoto ročníku Ligy mistrů. Tak které to město leží nejseverněji, anebo nejjižněji? Můžete si vybrat. Teď bude právě to ticho. Nejseverněji nebo nejjižněji, jo? Mm-hmm. Tak já mám nulu, já zkusím. Tak nejjižněji a zkusím... Madrid. Ano, máš bod. A vlastně v Lize mistrů jsou Reály a Atletico. Ano. Proto jsem říkal těch 7. A kdo je nejseverněji? Manchester. Hezky. Mně se docela líbilo taky v minulé soutěži i to, jak jste se střídali s Adamem Weidenthalerem, tak teď se budeš střídat s Martinem Charvátem. Jmenujte všechny současné ligové trenéry a prostě se střídejte a komu dojde dech, tak ten prohrál. A začne Martin. Tak to mi dojde dech hodně brzo. Tak jo, Brian Priske. Pan Trpišovský. Luboš Kozel. Miroslav Koubek. Jaroslav Veselý. Martin Svědík. No, takže jsme v Plzni. 5, 4. Radoslav 3. Kováč. Radoslav Látal. No, teď už to začíná být pro mě hodně těžké. Asi to vzdávám. Baník. Pojď ještě do Baníku. Baník. Pavel Hapal, pořád tam je? Ano. Jo. Ještě pořád tam je. Je otázku, jak dlouho tam ještě bude. Ve čtvrtek v 10.37 tam ještě je. Lerch Kladrubský, ten tandem v Budějovicích. No tyjo, tak teď už fakt nevím. Hradec. Dobře, Folpy má bod. Máš bod. Pan Červenka, 2-1. Pan Horejš. Koho jsme nezmínili? Ano, pana Horejše, Červenku, pana Frťalů, Karvinou. Pana Saňáka. Karvinou jsme tam, ano, je, ale to sám se přiznám, že teda nevím, jak ten novej pán se jmenuje z Bčka. No, a já jsem si to tady otevřel, i když vyhrál. Jsem to stihl zase někde ztratit. Běla? Bjernalen, ne. Bělák. No, jsem se ukázal jako velký expert. Takže je to 2-1 pro Folpyho. Tak zrychlíme, pokračujeme. Německá fotbalová Bundesliga vznikla v roce 1963, takže už se hrálo přesně o 60 titulů. A kolik z nich získal nejúspěšnější Bayern Mnichov? Dávám toleranci, třeba 5 titulů. Bayern Mnichov má 21. Ne. Tak já si myslím, že má 37. Má jich 32 a teď nevím, jestli se vešel. Ano, vešel. Jo, je to opět a to jsem se vešel, Davide. Jo, ano, já trochu hůř. Ano, tvá matematika. Takže máme hotovo. Ano, děkuji. Gratuluju. Martin Charvát se rozloučí. Děkuji, Martine Charváte, odjet na svém kole. Ano, Martin odjet na svém kole. Vlastně na to můžeme navázat takový docela dobrý oslý můstek, když jsme zmínili ten trikot Martina Charváta, tak nové trikoty, byť nevím, jestli ten Martinův je nový, má taky fotbalová reprezentace. Hmm. Myslím, že to není žádná velká sláva, ale samozřejmě 100 lidí, 100 chutí. Proč myslíš, Davide? Přijde mi to až moc jednoduché, obyčejné, fádní. Uměl bych si představit nějakou trochu větší bombu, něco nového. Myslím si, že mohli být ti tvůrci těch dresů trochu kreativnější, přijít s nějakým novým designem. Ale znovu opakuju, je to jen můj názor. Nemůžu samozřejmě ten svůj názor nikomu vnucovat. Nevím, je to jen tvůj názor a je to vlastně názor 99% veřejnosti, možná i 100% veřejnosti. No, takže ho nemusíš ani nikomu vlastně vnucovat, protože je to takovej názor všech. Ale mě zajímá tvůj názor. Můj názor je stejný názor veřejnosti. Ono, já ti řeknu nějaký tajemství. Já si vždycky přečtu, jaký je většinový názor na danou situaci, pak to prezentuje jako svůj. Ne, to já právě vím, že takhle ty to nastavené nemáš. Ale ne, tak samozřejmě. Nové dresy od Pumy, velké téma. Podle mě, já bych jako se nebál být, podle mě je to dost bída. Jo? Mně tam prostě chybí nějaká jako personalizace, abych tak řekl, a nějaká originalita, protože se koukneš na dresy od Pumy a v podstatě Švýcaři mají stejný jako my, Rakušáci mají stejný, s tím, že mají jenom trošku jiný odstín, nějaký barvy nebo nějaký červený, a jinak vlastně nemusíš tak často zmiňovat to zvíře.
Jaký? No, pokračuj. Jo, pardon. A mají stejné, jo, už vím. OK. A prostě přijde mi to, jako, že to je, jako kdybych si otevřel program v počítači nebo stránku v počítači a dělal si takový ty dresy na nějakou tu srandaligu. Víš, jako my jsme si třeba dělali Tuchlovlci, jsme si dělali na hokej dresy. A ty máš vlastně tam danou tu šablonu a jenom si do ní doplňuješ ty barvy, jo? Tak takhle mi přesně přijde, že jsou teďka dělaný ty dresy od té značky na tohle mistrovství Evropy a vlastně je jako paradox, že jak se to teďka rozjelo, lidi na to začali nadávat, tak vlastně hrozně moc lidí si udělalo nějaký svůj návrh těch dresů, pak to nechali udělat i umělou inteligenci. A teda dost blbý je, že všechny ty dresy vypadají dost líp. Třeba se chce někdo vyjádřit ke dresům fotbalové reprezentace, ale třeba ten dotyčný přijde s úplně jiným tématem. Každopádně zdravíme jednoho z posluchačů. Dobrý den. Dobrý den, tady posluchač Matěj, Liberec. Dobrý den. K dresům nemám teda nic. To nevadí. Ale, takže páně, 15. se chystám. Paráda. To nás těší. My tam budeme, taky se chystáme. Nechci. By bylo dobrý. Každopádně chtěl jsem určitě prvně jako pochválit oba dva. Chtěl bych prvně jako pana Míče, protože pan Folprek tý pochvaly už má dost. já si taky myslím, já bych taky pochvaloval hlavně pana Míčeho. Děkuju, vážím si toho. Jako, rozhodně jako, mi nepřijdete ani jako moderátor, ale spíš jako nějaký výborný support, jako, protože tam děláte perfektní práci, jste věcnej. To budu mít nosánek nahoře. A že uvidíte živě, to teprv. A pan Folprek teda ještě jako tak nějak jako mála pochvala, protože si myslím, že on často o sobě říká, že byl průměr nějak, jako fotbala. No, byl, no. A to by teda úplně, jako, mně to nepřišlo teda, jako, že já jsem jako fanoušek Slovanu, tak nějak, že jo, tak jako, ale vy jste si to trošku zkazil sám, protože jste řekl, že dobře jste hrál hlavně ty velký zápasy, a na ty já jsem většinou se chodil koukat, takže... Takže vlastně jako nedokážu podobnat tu jako, jak jestli to je úplně pravda do no. tak děkuju vám, no, co jiného mám říct. Chtěl jsem říct takovou věc, moji myšlenku, že se furt říká jako ta specifická kabina v Čechách, jo. A mě jako napadla taková věc, jestli to není tím, že jako se tady hrozně jako předržují hráči, jako starý. Že prostě ty mladí, jako, a řeší se to jako i tý repre, že vlastně, konečně, jako by si myslím, že by to vypadá jako nadějně pro ty mladší. A prostě jako můj názor kromě jako Matějovského třeba a Petržely, tak si myslím, že ty hráči na 35 už tam prostě nemají vůbec co dělat. Mm-hmm. To je zajímavý poznatek, zajímavý názor, tak to trošku rozvedeme. Okay, děkujeme, zdravíme do Liberce, vidíme se těšit. Vidíme se 15. Neurazil se, když jsem podpořil ta vlastně tvá slova, že jsi byl průměrným fotbalistou. Ne, jsem tě chtěl ne. Trochu popíchnout. No, trošku jsem nás. Byl jsi úžasný. Ne, samozřejmě, já jsem byl jako takový průměrný ligový hráč, ale pan s tím taky nesouhlasil, takže tomu evidentně rozumím. Ale ne, tak jestli se nepředržou hráči, to je těžký. Já si myslím, že nakonec vlastně každej jako jde potom udělat výsledek. Jo? Hmm. Takže jasně, a někdo může říct, předržuje se, ne, teď pásnu, náš host v Liberci, no, Michal Rabušic. Ano, já jsem to hned chtěl říct. Já jsem to úplně viděl, jak se ti to kouří z hlavy, ten Rambo. A jo, tak někdo může říct, nepředržuje se Michal Rabušic v Liberci jenom proto, že vlastně tam je dlouho, že ho tam lidi mají rádi. Je ještě 35 podle mě, on je ročník 89, jo. Někdy na podzim. No. Jo, takhle někdo bys to mohl říct, když si koukneš na ten soupisku a těch mladých hráčů. Jo. Ale to je ono, pan řekl specifická česká kabina, a to je ono, že vlastně každý ti řekne z těch trenérů, protože tam ty trenéři docela střídají, tak nakonec každý Rambo tam vždycky dostane smlouvu na rok, jo, a každý ti pak řekne, ty, ale já bych ho tady chtěl mít, jo, protože je prostě dobrý do té kabiny, na ty mladý, jo, tak jako, když to řeknu, protože má možná přínos tam, kde to tak, fanoušek kde nevidí. To nevidí, jo, což nevím, fanoušci někdy nadávají na, i třeba na Honzu Bořila, jo, a za to, jak se chová na hřiště, ale za to, proč vůbec ve Slávě ještě je, co tam jako dělá, řeknu, on tam má jako úlohu i jako možná zásadnější na hřiště úplně jinou, že jo, v té kabině, co tak nějak vím. To samý prostě je i v jiných týmech, takže tihle hráči mají i nějakou takovouhle úlohu a samozřejmě, ty nevíš, jak by to bylo, třeba kdyby jsi tam neměl, tak by nakonec to bylo fajn, jo, ale je to taková možná berlička nebo taková pomoc pro ty trenéry někoho takovýho tam mít. Vlastně by mě docela zajímalo, jaký je věkový průměr v české lize v porovnání s jinými soutěžemi. Netušíš? To netuším, ale to není tak těžké si to zjistit a myslím si, že když se na hodinu zavřeš s kalkulačkou a s internetem, tak to zjistíš. Ale to asi teď do 11 hodin nestihnu to spočítat. Asi nestihneš. Tak zpátky k dresům. Nejoblíbenější dres Zdeňka Folprechta.
Jako který já jsem měl na sobě? Nebo jako na sobě. Ne. Nebo počkej, ještě nám někdo volá. Nebo který se tě líbil. Okay. Ještě vyřídíme jeden telefonát. Dobrý den. Dobrý den, ahoj, tady ještě jednou Franta. Já navážu na to, co říkal teďka kolega, co volal. Tak nebude tady to možná tématem na první zápas proti Portugalsku na mistrovství Evropy, jestli nastoupí Ronaldo nebo ne. Teďka vlastně prohráli Portugalci se Slovincema 2-0 a už se mu moc nedařilo, tak jako by to mohla být šance pro nás. Děkujeme za dotaz, to je zajímavé, že nám sem volal jako pán a to předtím byl jeho kolega. To je náhoda. Jeho kolega? No, on jako, to je vtip. To jsem vůbec nepochopil. Ne, no, to je jedno, jdeme dál. Padám. Ale, no, já si myslím, paradoxně vlastně, jo, že i když... Jo, pán říkal, že předtím byl kolega. Už konečně. No. že paradoxně vlastně největší slabina jako Portugalci, když se kouk na ten tým, tak by mohl být Ronaldo. Největší slabina Portugalci? No samozřejmě, protože pán teďka říkal, oni hráli Slovensku, prohráli tam 2-0, tuším Ronaldo hrál dost blbě, i hodně jsem na to viděl vlastně na Twitteru reakci, jako ne tady v Česku, ale různých lidí vlastně ve světě a hráli vlastně i bez něj a porazili myslím 5-2 Švédy, teď abych nekecal, něco takového. A to je jedno, ale už jsme to viděli na tom mistrovství světa posledním, že prostě on sice dává góly, že jo, v Saúdské Arábii, ale když se koukneš na ty jména, který tam jsou v té repre, portugalský, jo, tak vlastně nevím, jestli on tu kvalitu ještě tuhle má, jo, úplně upřímně. Takže si prostě myslím a... Ale počkej, no. Zní to extrémně zvláštně. Jo. Jestli pak nebude největší slabinou Portugalců Cristiano Ronaldo? Já vím, ale teď mu kolik? 30? Jo? Kolik? 9? Jo? Nebo kolik? Jo, tak prostě... Takový zvláštní kontrast, já vím, když to porovnáme s tím, co se říkalo v posledních 20 letech. Já vím, prostě to nezastaví, že jo? Prostě si vím, že on hrál tenkrát, se pamatujeme, všichni začínal na mistrovství Evropy 2024, na to mistrovství Evropy, kdy Česko vypadlo s Řeckem semifinále, tak on vlastně hrál, že jo, oni hráli finále Portugalci, on hrál v tom druhém semifinále. Takže prostě chceme, aby proti Česku hrál, protože je to atraktivní jméno, chceme si proti němu zahrát, ale už je to úplný břídil. To říkáš ty, Davide, miluju tvoje názory. Ne, samozřejmě to není úplný břídil, ale prostě máš tam jen Gonzala Ramuše, který je z PSG, prostě útočník a když se na to koukneš, na skladbu toho týmu, tak si myslím, že vlastně pro Portugalce je jako lepší hrát bez Ronalda. Ale pro nás si myslím, že může být lepší. Ale to neznamená, možná s ním budeme hrát a on dá góla z penalty a pak tam jednou naskočí hlavou a vyhrajeme 2-0. A pak ti to omlátí. Tak všichni budu říkat, no vidíš, ty si to. Jo, ale celkově si myslím, že úspěch Portugalska třeba na mistrovství Evropy, který může být, jo, tak si myslím, že můžou udělat spíš jakoby bez Ronalda. I když někdo mi řekne, ale v kvalifikační skupině udělali 30 bodů z 10 zápasů, jo, maximum a udělali s Ronaldem, ten měl dobrý čísla. No dobrý, tam jako jejich největší soupeř byli Slováci. Hmm. Jo, ale až nastoupí prostě s Anglií, nevím, ze Španělskem, z Německem a tak dále, starý telefon nám zvoní. tak to možná může být jiný. No. Připomenu číslo, to nové 221 552 222. Teď ten dres, nejhezčí. Nejhezčí dres, který se mi jako teďka nejvíc líbí? Je to ne, jedno. Nejhezčí dres, který si viděl za posledních 33 let. 33 let, jo. Já jsem si třeba teďka koupil, a ten se mi líbil, když jsme byli v Manchesteru s mladým, tak jsme tam měli takový ten krám s tím jako starýma dresama, víš? A měli tam hezký a fakt tak jsem si nějaký koupil, takový ten retro dres a rozhodoval jsem se mezi takovým tím retro dresem Borussia Dortmund, takový ten svítivě žlutej, byl tam Lars Ricken na zádech a proč byl na stadionu Manchesteru City dress? Ne, to bylo ve městě Manchester, to bylo prostě obchod s takovýma retro dresem, obrovský, no a ten, jako tam bylo lidí, prostě to bylo prostě zájem. A nakonec jsem si koupil, ten se mi teda líbil, dres starý Ajaxu Amsterdam s Laudrupem na zádech, takový ten bílej klasický, kde ve prostřed máš ten červený pruh a tak ten se mi třeba líbil tam. Když to řeknu. Nehezčí než ten český. No to něco. Má takový kouzlo. Jak moc se vlastně mění dresy, nebo měnily v těch posledních letech? Tak na každou sezónu, ne? Ne, teď myslím ten typ toho trička. Jo, takhle. No, tak ale vlastně...
Jo, mi to přijde, když jsem byl malej, mladej, tak jsme měli ty dresy, i když jsme byli malí, tak jsme měli takový volný všechny, mi přijde, jo, pytel že, na hady. Tak, že to bylo, jako když jsme třeba začínali vlastně v repre nějaký mládežnický, tak jsme třeba byli, nevím, 16, 17 a přišlo mi, že máme jako, nevím, dresy, co mělo Ačko třeba před třema rokama, že to fakt jako bylo obrovský prostě a teď už se to samozřejmě mění, tenkrát začali Italové, že úplně, že ty si dali úplně na tělo, aby je netahali za dres a pak Kamerunci zkoušeli tenkrát vlastně, že měli jenom tílka na nějakým turnaji, pak se to myslím zakázalo, takže se to samozřejmě furt se to mění a teď už si myslím, že deal je to nějaký takový podobný třeba posledních 10 let, že už taky jako co můžeš vymýšlet, teďka někdo... Límečky jsou pryč. Límečky jsou pryč, ne asi všude, ne? Ale teda musím říct, že ve Slovanu jsme taky měli límeček, ano. A že mám radši teda bez límečku já, určitě. Super je, jak jsou v těch týmech nebo klubech z nižších soutěží ty dresy rozdělené. 1 až 10, to jsou ty větší dresy a zbytek menší. Takhle to je, jo? No, u nás ve Vesci to tak určitě bylo, takže já jsem nemohl hrát s čísly 1 až 10. Aha, a kvůli čemu to tak bylo? No tak, abys měl prostě víc velikostí, nebo víc, dvě. No dvě velikosti, vidíš, to jsem se ani nevšiml, ale teďka je fakt, že dvakrát v Tuchlovicích jsem teďka nastoupil, vlastně bylo úplně jedno, s jakým číslem nastoupil jsem se 7 a paradoxně mám po mým kamarádovi, který je teďka zraněný a nehraje, Jakuba Jaroš, a má o trošku větší zadek než já a o trošku větší tělo než já, takže my jsou jak trenky, tak dres trošku větší. Někdo volá, hezký den. No, hezký den. Já vás slyším a vy mě ne. Hlejte, prosím vás. My vás slyšíme? Máte mnoho témat. Najednou, je to bezvadný. Hlejte, ale já bych se ještě vrátil, jestli ještě mluvíme pořád o dresech, jo. Mm-hmm. Víte, co je podstatný? Podstatný, že drezy mají být jako hra i drezy pro diváky. Hra pro diváky. Diváci potřebují vidět rozlišení, barevný, to je jasný, že to ne jako Slávě teďka, když nastupuje z temadle a světlý drezy a do toho světlý čísla. Víte, co je důležitý? Velikost čísel a výraznost čísel. Mm-hmm. To je v každém sportu, jo. Pomalu při... O tom rozhlasoví a televizní komentátoři něco vědí. Ano. No právě, já jsem pro, aby byly co největší čísla, jo. Ať nádá modnost nebo estetičnost, prostě co největší čísla a nejvýraznější. A prosím vás pěkně na zádech a jmenovky, jak by jsme velký... Jo, a na zádech. Uh-huh. No, tak na těle těch... Je fakt, mě to taky štve, když má někdo jakoby číslo a jméno na břiše. Vídám to poslední dobou často v lize a taky s ním nejsem spokojený. Počkejte, ne na břiše, ale jak se řekne slušně, prdel. Na hýždě. No, a když já... A ty měli třeba... Bylo na trenírkách, bylo... Třeba to měli, já nevím... Hokejový rozhodčí, měli prostanol přímo na zadku. No, a jo. Pamatujte se. Pamatujeme se. Přímo na zadku, jo. To je reklama. Ale, jo. Ale, a nebo hokejisti jmenovky na zádech. To je, sponzoři si to také diktujou. Ano. Většina záběrů je do půl těla. A ten spodek není vidět. No, a je to děkujeme pravda. Za váš příspěvek. Jo, to děkujeme moc, děkujeme. A je fakt, že ale tenkrát vlastně na břiše měl tenkrát jméno Milan Škoda, když hrál v Boleslavi. Mhm. Dobře, dobrý, jenom jo. Slušně, prosím, jo. V tom vysílání. Já chápu pana posluchače, co vlastně říkal, bavíme se o tom vždycky u slávistických drezů často, že jo, i u toho barevního rozlišení, i u těch čísel. Já myslím, že tenkrát, když to začalo, tak to měli ještě, že to fakt nebylo vidět ty čísla skoro vůbec, protože to bylo bílý na tom zeleným, že jo, co mají ty hostující drezy, a že to pak dokonce nějak obtáhli, jo, a takže to jako bylo víc vidět, ale samozřejmě mít jako tmavou sadu, teda v úvozovkách, tady ty zelený, co se bavíme, nedávno hráli v Karviné, a když měla Karviná bílý drezy a kopal se třeba roh a byl tam ten chumel hráčů, tak člověk vůbec neměl šanci poznat, kdo je kdo. Ještě jeden a dnes už poslední telefonát. Koho zdravíme? Ahoj, tady Zdenek. Ahoj, Zdenku. Naprostá jednička je Mexiko, podle mě. Dresy. Ty tam vždycky mají takovýho toho Azteka nějakého, který prosvítá z té zelený.
To se mi vždycky strašně líbilo, takže mexický dres podle mě je naprostá jednička. Mm-hmm. A pak mě, hrozně se mi líbily dresy, který bohužel absolutně se nechytli, protože Sparta měla naprosto bídnou sezonu. Je to tak 4 roky zpátky, takový přecházeli v takovém proužku z té tmavě červený do černý až jakoby. No to mám pocit, mm-hmm. že tam byla i 125, že měla nějaký výročí. A ty byly hrozně hezký, ale bohužel teda vydrželi jednu sezonu, protože se za tou sezonu rychle zaprášil a mám pocit, že zrovna měnili i značku dresu, takže pak vlastně tyhle ty zmizely úplně. No. To je zajímavé to, co připomíná pan posluchač, že vlastně nakonec se vždycky vzpomíná na ty dresy, ve kterých se dařilo. No, asi proto se mi nejvíc líbily reprezentační dresy na Euro 2004. A, no a já si myslím, že to je třeba nevyužitá šance, když máme tady po 20 letech vlastně Euro, jo, od nějakého posledního jako velkého úspěchu v tom roce 2004, tak je to nevyužitá šance trošku jít tady tou cestou a udělat takový v uvozovkách jako aspoň designovej remake, nevím, jestli tenkrát měla stejná značka, možná ne, možná jo, teď nevím, ale vlastně design, myslím, jo, designově remake bys nějaký takový mohl udělat a vlastně výročí 20 let od tady toho Eura v Portugalsku, i když bylo vyhlášení fotbalista roku, tak to vlastně tak bylo postavený, že to moderoval Libor Bouček, postavený tak, že tam chodili hlavně předávat ceny a tak, ti hrdinové z toho Eura 2-4. Jo, takže vlastně nebo zajít takhle trošku do historie a něco takového udělat, ale jak jsem říkal, teď ty dresy od téhle značky vlastně to vzali, udělali 6 státům v podstatě stejný, akorát změnili barvy. Folpy, máme před sebou poslední necelé 4 minutky. Pan posluchač jiný mi píše a ještě chce, aby ses nějak vyjádřil k panu Petru Radovi. Ano, k čemu konkrétně, Davide? Co myslíš? Já nevím. Nevíš? Ne, ty zoufalický. No, možná 8měsíční trest. No, jasně. Hele. Za rasistické urážení trenéra Polácha. Chápu. Je to, samozřejmě to jako takový ožehavý téma teďka v tom prostředí, jo, fotbalovým. Ale myslím, jako musím asi uvědomit, že žijeme v takový zvláštní době, jo, v době takový, kdy, teda si myslím, dejte jako můj názor, kdy vlastně plásnu třeba Ondra Kudela dostane trest za to, že možná pošeptal kamarovi Monkey a možná taky ne, vlastně na to nemáš za to žádný důkaz pro celou Velkou Británii, je to prostě rasista, je odsouzený a tak a dostane za to o hodně větší trest, než kdyby tam přijel a zlomil mu obě nohy. Jo, nebo než za to, co udělal ten kluk z Rangers, prostě Ondrovi Kolářovi, jo, takže ty tresty jsou teďka jako extrémně přísný, když to řeknu, když vynadáš rozhodčímu zprostě, tak teďka se taky stalo Radekováč, tak dostan 2 zápasy trest, jo, a jak už je v tom prostě ten rasismus, tak já si myslím, že to je vyloženě exemplární trest, potrestání. Pokud to bylo jenom za tohle, co je uvedený v zápise, to zoufalej a cik, tak si myslím, že vlastně je to přísný, ale co se samozřejmě tak říká, jakoby ve fotbalovém prostředí, že tam byly i jiný urážky hráčů Brna, tmavý pleti, jo, tak jestli to bylo takhle, tak si myslím, že možná ten trest je vlastně tak trochu jako braný v celém kontextu toho, jo, tak ale takhle, je to prostě taková likvidace trošku pana Rady, no. Ptali jsme se na to v pondělí Pavla Horváta, zeptám se i tebe, může se ještě změnit Petr Rada? Myslím si, že asi jako starýho psa novým kůzkům nenaučíš, jo, takže myslím si, že asi nemůže, samozřejmě, ale to prostě on je furt stejný, jenom že to prostředí se podle mě jako hrozně změnilo, hrozně se vyvíjí, takže ty nemůžeš dělat věci, jako si dělal před 20 lety, ani jako si dělal před 10 lety možná. Jo? A tohle je strašně citlivý téma ve společnosti, stejně jako, že jo, bylo, nevím, když Kuba Jank to řekl, že je vlastně homosexuál, jo? Tak prostě ty musíš, člověk taky je takový ve veřejném prostoru a musíš říct něco, co vlastně chceš říct, vážit slova. Ale musíš strašně vážit slova, protože každý ti to pak prostě můžete za to chytnout za rypák. A když jsi zmínil likvidaci Petra Rady, to mám chápat tak, že v jeho věku 8měsíční pauza, ale, že to je konečná? No je to těžký a hlavně i nějaká ta reputace se mu jako zhorší, každý tak nějak věděl, řekl se bouřlivák a tak, jo, ale tohle je prostě špatný, nedovedu si představit, že 8měsíční pauza v jeho věku, že vlastně jako kdo ho i pak třeba veme, jo, těžký, jako říká, a vyberete toho Radu, toho v uvozovkách
jo, jako toho, který měl ten průšvih těžký. Ty se s Petrem Radou nikdy potkal někde fotbalově? Fotbalově ne, tady jsme spolu chodili jako experti na mistrovství světa v Kataru. No to na ty chvíle mi tady docela rádi vzpomínáme. Jo, ne, tak jako tohle, on takhle... Na mě nenadával. No ne, koukat s ním na fotbal prostě a kecat o tom je vlastně je fajn. To říká Zdeněk Folprecht, díky ti a za týden znovu na viděnou a naslyšenou. S Ondřejem Kasíkem tady. Ano. Čau.